protože mě to připadá jako sympatický pořád a mám rád Jana Krause, takže mě bylo potěšením to přijmout. Myslím si, že kdybych jí měl, tak mě určitě něčím překvapí, tak se radši nechám překvapit rovnou. Ježišmarja, tak to nevím, jestli ho někdy někdo vyvedl z míry. Cítím se mírně napjatý, ale těším se.